kompozitorem a kapelátem, aby jsme si tady mohli zahrát. Krátce představím naši kapelu, že na basovou kytaru Honza Matouš. Gentleman za bicíma, Vlasta Kokeš. Kytara a vokály, Mára Horá. Kytara, vokál a foukačka, Bob Rata. Poděkujeme, my jsme kapela Victorů, kdybyste chtěli nějaký letáček, nebo se nás zase je víc, tak tady backstage.